integrace ukrajinských dětí v mateřské škole a školní klub pro děti i rodiče. Dobrá praxe z mateřské školy Větrná České Budějovice. Školní klub. Od myšlenky k realizaci. Klub v mateřské škole Větrná vznikl na základě víceméně reakce na televizní zprávy, na začátek vlastně války, a spojilo se zde moje působení v zahraničí, kde jsem přivedla nějaké zkušenosti, částečně moje zkušenosti ze speciálního školství a samozřejmě pomoc. A představa toho, jak já stojím v cizím městě s dítětem na rukou, co bych asi tak nějak potřebovala a co by pro mě bylo důležité. Takže jsme si vlastně sedli s týmem mateřské školy, s paní zástupkyní, přivolali jsme vlastně NPI, zdravotně sociální fakultu a zkusili jsme vymyslet, jak bychom si to představovali. A když jsme to všechno měli jakoby chronologicky postavené, tak jsme oslovili město, protože je náš zřizovatel, a vlastně představili jsme mu tu naší myšlenku. A ten to uvítal a velmi to podpořil. Takže oficiálně se teda klub otevřel 23. března s tím, že fungoval vlastně, funguje stále pro maminky s dětmi. Přichází sem, dneska už se maminky domluvají sami mezi sebou. V začátcích jsme vlastně otevřeli od 8 do 16 a čekali jsme u dveří, než maminky si nás najdou a přijdou. Teď už je to čistě na maminkách, protože vlastně díky klubu si mohli nejen vyměnit adresy v Českých Budějovicích, mohli si vyměnit telefonní čísla, domluvají se, v kolik přijdou, jak stráví den, takže teď už se vyloženě přizpůsobujeme té skupině maminek s dětmi. Od té doby, co jsme otvírali, tak už jsme vlastně se všemi maminkami tak nějak napojený, takže už to není jenom o klubu, o maminkách. Je to o vyprávění, někdy se zasmějem, někdy si popláčem. Chvilku vlastně odvedeme děti i třeba můžeme do tělocvičny, protože tady máme vlastně volné prostory, ve kterých jsme mohli tadyhle tu službu poskytnout. Maminky si mají čas popovídat a nějak tak si sdělit ty svoje zážitky, protože vlastně pokud budete celý den s dítětem, tak nemůžete a není to, mamka to cítí jinak a prostě nese si to uvnitř, sice sleduje telefon, pořád kontroluje zprávy, ale samozřejmě s tím dítětem řeší ty jeho problémy a snaží se být co nejvíc klidná. Takže i to, že vlastně chvilečku ty mamky jsou spolu a můžou si v té ukrajinštině a i ruštině si můžou popovídat, je jako velký přínos. No a my se samozřejmě učíme některé slova a nejlepší slovo je asi český žížala, protože to tady samozřejmě u nás budou potřebovat, tak to jsme je učili asi 2 dny. takže dochází i jako, chceme to odlehčit. 3 vlny příchodu dětí a adaptace dětí. Co se týče vlastně maminek a dětí, my to vnímáme tak, že byly takzvané jako 3 vlny příchodů. První vlna byly vlastně maminky, kdy se ta rodina domluvila hned úplně v prvních dnech války, že je zbalí a odvezou je do bezpečí. Tady bych řekla, že vlastně nebyla takové velké trauma, aby to dítě ani ta maminka a jeli vlastně ke svým příbuzným, kteří je vítali. Tudíž měli nějaké zázemí, které s nimi stráví čas. Pak vlastně byla taková druhá vlna, která už přicházela vlastně pomocí autobusů, koridorů nebo jsou už z okupovaných území. A vlastně tam už je to navázání na maminku velmi náročné, už není úplně tak jednoduché ty děti jako adaptovat přímo ve třídách. A jak vlastně vyprávím, že prostě když už po 6. stavím prostě kryt proti Putinovi a zase ho bourám, tak je to velmi jako emocionálně silné. Ale pořád to byly maminky, které sem přišly za někým z příbuzných. A teď vlastně přichází 3. vlna, která je teda přerozdělovaná v Praze, což plně chápu, protože tam nejsou ani školky, ani školy, ani ubytování, ale ty sem jdou s tím, že už tu nikoho neznají. Nemají žádné zázemí, rodinné a pomoc. A tím pádem tápají v městě, které vlastně neznají. Tím, že si nás najdou, můžou se seznámit a zase vlastně je to tak jakoby takový pomalý a milý, co víc můžeme jakoby udělat. A co se týče dětí, tam je právě ten rozdíl, co zažili. A samozřejmě je rozdíl podle toho, kolik jim bylo let, když to zažili. Jsou 3leté děti, které spíš každou půl hodinu potřebují pomazlit, pochovat a jdou si hrát, ale prostě ten věk 4-5, který už zažil i třeba tu okupaci, anebo to, že cestovali třeba 5 dnů, protože první spoje byly do Varšavy, z Varšavy do Prahy, z Prahy do Českých Budějovic, tak tam už je to prostě těžší. A ta adaptace vlastně probíhá velmi, velmi těžko. A i to, že ty maminky by měly ze dne na den zůstat sami, i pro ně je to těžké. Takže vlastně se nám teď stává, že maminka dá dítě do školky, ale sedí s námi v klubu a pije s námi kávu. Nechce jít hned domů mezi ty 4 stěny a být vlastně sama.
A ty děti, jak říkám, už jsou tesklivější, prostě už to hůř snáší, i když ty děti české jim velice pomáhají. Nejlepší lékem je pobyt venku, jsme zjistili. Jakmile dítě prostě jde na hřiště, tak v tu chvíli jako přichází úplně jiný, jestli se to tělo dá do pohybu a tím se prostě i to myšlení dá do pohybu, je fajn. Zkušenosti, jak na adaptaci dětí? Co se týče zkušeností, které bych ráda předala vlastně ostatním, kteří by s tímto chtěli začít, je všímejte si maličkostí, jako když opustíte třeba školku jenom na procházku okolo, ukrajinské děti na to nejsou zvyklé a přivedíte zase nechtěně děti do stresu, protože se bojí, že už je maminky nenajdou. Školní klub. Formy podpory a dosavadní zkušenosti. Mateřskou školou nám prošlo zatím 18 rodičů, celkem 20 dětí. Některým dětem je 8 měsíců, některé už jsme vlastně jim našli základní školu, takže šli do první třídy, ale stejně tady třeba 14 dní docházeli k nám. Díky tomu měsíci, kdy jsme tak nějak jako propojení, tak samozřejmě, že prostě voláme dětské lékaře, pomáháme maminkám najít gynekologa, zavolat o výsledky. Máme maminku, která je vlastně těhotná, takže i to prožíváme. Osmiměsíční Áňa má roštěp měkkého patra, takže vlastně už jsme byli v Královských Vinohradech, protože samozřejmě chápeme, že ta maminka si tady neveme kočárek a nebude v Praze hledat Královské Vinohrady. A samozřejmě nám i pomáhá prostě paní doktorka Janoušková, což je vlastně pediatr, a tam je obrovská odborná pomoc, za což taky děkujeme. Stejně tak je to prostě s bydlením, s prací. Zjistili jsme, že prostě máme tady zdravotní sestru, takže pan doktor, který vlastně nabíral jakoby ukrajinské děti, zdravotní sestru potřebuje, takže překládá. Prošly nám maminky, které dneska pomáhají v lékárnách, protože lékárnice jsou, takže tahle ta pomoc se už přenesla i jenom, už se nestaráme jenom o děti, staráme se o celou tu naší skupinu. A myslím si, že tady hodně jakoby nám pomáhá to, že vlastně my už jsme jako děti s cizojazyční děti nebo děti s odlišným mateřským jazykem školkou procházejí, ať už je to Nová Gvinea, Indie, prostě Tajsko a tak dále, takže bych řekla, že i ten tým už je stmelený a ví, kde a jak může pomoct. Jak na tlumočení a překlady? Národní pedagogický institut, tam používáme hodně dokumenty, to nám velice pomáhá a když nám nějaký dokument chybí, tak musím říct, že obrovsky zareagují a do druhého dne všechno máme. A co se týče tlumočnických služeb, tak jsme našli maminku, která přišla z Ukrajiny v době, kdy obsadili Krym, takže už tady nějakou dobu je a ta vlastně, pokud není v zaměstnání, tak nám chodí pomáhat, takže třeba do těch Královských Vinohrad s náma jela. Komunikace s dětmi a rodiči bez znalosti češtiny. Co se týče běžné komunikace dítěte ve třídě, vždycky máme pokryté některou z paní učitelek. Pokud se týká nějaký závažnější problém, ať je to třeba vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně nebo vlastně nějaká tradice té rodiny, tak využíváme tlumočníka buď z biologického centra anebo ze zdravotně sociální fakulty, aby vlastně jsme tomu dali ten punc té dokumentace a toho, že teda opravdu tam došlo jakoby v pořádku. Takže tady využíváme standardně jako tlumočení. Školní klub. Rozhovor s rodičem ukrajinské národnosti. Jak prochodila adaptace zde na novém místě? Jak se dětem daří adaptovat v novém školním prostředí? Co dětem nejvíce pomáhá, aby se ve školce zvykli? Adaptace u nás proběhla hodně rychle, jak jsme přijeli z místa, kde se válčí, do místa, kde je mír. Hlavně jsme začali konečně normálně spát. Nemuseli jsme také už poslouchat sirény a běhat do sklepa. Jo, můžeš. Taky nám hodně pomohlo, že jsme našli mateřskou školku Větrná a paní ředitelku Kamilu Finkovou. Kamila mnohým z nás hodně pomohla. Shromažďují se tady ukrajinské děti. Tady si moje dítě může povídat se svými vrstevníky a rychleji se tak adaptovat v Česku. Docházíte vy sama na výuku češtiny? Pokud ano, co vám nejvíce pomáhá při učení se češtině? Na češtinu jsem začala teprve chodit před týdnem a půl, a to na dva typy kurzů. Ale jakož mám ještě 3leté dítě, tak není moc jednoduché docházet na kurzy a pečovat o něj. Ve školce ho v současné době nemůžu nechat, jelikož jsou mu teprve 3 roky a vezmu ho až v září. Proto chodím na kurzy češtiny jen jednou hodinu týdně. Pro výuku jazyka je to ale strašně málo. Momentálně jsem na úrovni abecedy. To je všechno. Půl základní slova jako dobrý den,
i nebo ahoj. I dobrou noc. A dobrou noc. A nashledanou. To je všechno, co umím říct v češtině. Prozatím. Chodemo, obchodili vzaj, možná říct, všu českou Budějovice. Prošli jsme celé České Budějovice. Byli jsme v zooparku. To se malému také moc líbilo. Vyšší se od našeho kyjevského zooparku, protože projít ho za den je nereálné. Viděli jsme nejspíše jenom část, nějakých 70% zooparku. Procházíme se po parcích, zatím takhle. Jsme tady druhým měsícem. Chodí vaše dítě na nějaké zájmové kroužky? Zatím chodíme pouze do mateřské školky. Jak dlouho chodíte do zdejšího Kubu v mateřské škole? Chodíme sem od toho dne, co jsme přijeli. Už třetí den jsme šli do mateřské školky, takže sem chodíme už téměř měsíc a půl. Jak vám to pomáhá? V čem vám školní klub pomáhá? Pomáhá to hlavně v tom, že si dítě povídá se svými vrstevníky, Ukrajinci. Nemá to žádné bariéry s jazykem. Když jsme byli v české školce s dětmi, bylo to pro ně moc těžké, protože nerozumí. A adaptace tam probíhá velice těžce. Líbí se vám tady? Líbí se mi, že je tady ticho, ale přesto bych ráda jela domů. Doufám, že válka brzy skončí. Chceme se vrátit domů. Školní klub. Budoucnost klubu. Další vize. Magistrát se k tomu postavil velmi otevřeně a vlastně ocenil a uvítal tuhle tu pomoc. A myslím si, že ty lidé našli způsob, který je teďka v jednání, kdy vlastně tenhle ten model by přenesli do jiných prostor, protože samozřejmě mateřská škola od září už musí sloužit nově příchozím dětem. Je pravda, že velmi hodně maminek tu chce děti nechat, takže myslím si, že budeme mít zase jako tu školku barevnější o spoustu ukrajinských dětí, ale vlastně pomaličku by měly být otevřený souběžně dva kluby a maminky přicházející by měly postupně přecházet vlastně do nových prostor, který chystá magistrát a už budou plně pod jeho vedením. Měly by být v centru města, aby to bylo pro maminky dostupnější, protože my jsme přece jenom vlastně jakoby na okraji, je tu velké sídliště, takže musí nás hledat a mělo by to být v kulturním domě Slávie. Školní klub. Jak na adaptaci příchozích dětí? Vlastně s budoucím lidem, kteří budou takhle pracovat, bych doporučila hlavně koordinaci a sdílení zkušeností, což přes MPID a to si myslím, že je nejdůležitější. My jsme vlastně na začátku to koordinovali tady vlastně jenom jakoby s vedením NIDV a ty zkušenosti úplně nebyly. Teď už vím, že vlastně je otevřená platforma, kde tohleto je. A tam bych sdílela, že věci, které jsou pro nás samozřejmé, neznamenají, že jsou samozřejmě pro lidi z Ukrajiny. A není to vůbec vlastně z jakéhokoliv státu. Není to vůbec norma, tak jak žijeme tady, že žijou jinde. A není to nic, že by to mělo narušovat nějaký jako společenský status, ať už je to hygiena, docházka do mateřské školy, docházka do základní školy, učení, přístup rodičů. Tam tady vlastně ukrajinské děti neznají úplně takovou tu péči těch otců a tak dále. Takže tadyhle bych řekla, že hlavně otevřeně mluvit a ptát se. Aby nedocházelo prostě k nějakým situacím, které potom ty děti třeba i strapní, nebo i tu rodinu a v očích české veřejnosti sníží ten jejich status. Jako příklad bych uvedla holčičku, která vlastně dneska už jsme jí našli základní školu, je to taková, jako moc jí tam chválí, ale nenapadlo nás, že my nemáme vlastně odpadkový koš těsně vedle toalety. Jsme regulárně zvyklí, že máme toaletní papír, záchody, dost široké odpady a že to je běžné. A vlastně tahle holčička hledala ten odpadkový koš, tudíž se dostala vlastně do trapné situace, kdy teda, kdyby ji někdo viděl u toho, že tam pobíhá a hledá, kam ten papírek teda zahodit, a to nás třeba vůbec nedopadlo, tam jsme to vůbec nedomysleli. Takže stačilo jí prostě říct, ukázat, že tady u nás to jde a že je všechno v pořádku a dneska vlastně víme, že v té první třídě, až bude prostě se s děvčaty povídat a půjdou spolu na toaletu, tak se jí prostě nebude nikdo smát. Pestré osazenstvo mateřské školy Větrná a práce s ním. Mateřská škola Větrná, tím, že má ADHD paní ředitelku, takhle mě teda doma vyrobili, tak a je obrovsky založená rodině. To znamená, že
ta rodina je široká, barevná, v každé rodině má každý jiný názor a něco jiného chce. A mateřská škola se tady takhle prostě poskládala. Ať jsou to děti ze Salesiánského komunitního centra, ať jsou to děti vědců z biologického centra, všichni přichází s nějakou svojí tradicí. A to tady ty paní učitelky mají pod jednou střechou. A 450 metrů vzdušnou čarou je od nás dům seniorů. My jsme tyhle ty věci všechny propojili do jednoho bodu. Tudíž vlastně dneska se i paní učitelky dívají úplně jinak na příchozí děti. Mluví se tu anglicky, mluví se tu německy, mluví se tu rusky. Ty děti najednou přestávají úplně řešit, odkud ty děti přišly. Maminky taky. A řekla bych, že tím, že jsme na rozhraní těchto tří oblastí, tak vlastně tak by ta školka měla vypadat. Myslím si, že kdybych ředitelovala mateřské škole někde v nějaké jiné části města, kde jsou rodinné vily, domy, tak by to vypadalo úplně jinak. Ale tady se to úplně nabízí, aby se ten svět propojil. Osobní pohoda a psychické zdraví dětí je v mateřské škole Větrná prioritou. Je tu víc rodinný důraz na jakoby psychično těch dětí, než vlastně na nějaký výkon. A to si myslím, že se změnilo velmi. Už jenom tím, že jsou tady heterogenní třídy, to znamená, že ty děti, které dneska úplně neznají tu širokou rodinu, velikou, tak tady ji zažívají. Přicházejí, jsou společně, vyprovází děti do první třídy, do té třídy, do té kmenové zase přichází jen tolik dětí, kolik jich vlastně vyprovodili. A společně se snažíme, aby i s těmi paní učitelkami byli co nejdýl. A to si myslím, že vytváří tu rodinnou vazbu a pak může být sebebarevnější, ale pořád je to rodinná vazba. Heterogenní třídy v mateřské škole Větrná. My vlastně máme celkem 7 tříd v mateřské škole Větrná a je zde 5 asistentů, od září jich tady bude 6. Máme tady děti s poruchou autistického spektra, s lehkou mentální retardací, s ADHD. Máme tady vlastně i kombinaci, to znamená, že dítě přišlo vlastně z Ukrajiny a do toho je porucha autistického spektra. Ve většině případů zase konzultujeme s NPI, používáme piktogramy, používáme vlastně to, co nám dneska už to není APLA, Nautilus, takže používáme tyhle ty prostředky ke komunikaci s těmito dětmi. Pestrý pedagogický tým v mateřské škole Větrná. Takže tým mateřské školy Větrná, tak jak je barevná školka dětí, tak je barevná i co se týče paní učitelek. My úplně nejsme ten tým, který jako na počátku chtěl studovat pedagogiku. Máme tady mnoho paní učitelek, kteří si nejdřív zkusili úplně jinou profesi, anebo díky svým rodičům šli studovat úplně něco, co úplně nechtěli, tak jak je to bývá. A o to bych řekla, že mají jakoby takovej specifický přístup k těm dětem. A samozřejmě teda jazykově jsou vybaveni. To znamená, že zkušenější kolegyně nás učí rusky a ty méně zkušený kolegyně anglicky. A takový ten zkušený střed německy. První dny příchozích dětí z Ukrajiny v mateřské škole Větrná. První den, když naše děti přicházejí, aby jsme vlastně integrovali mezi české děti, tak vždycky přichází v 10. Je to takový náš rituál, protože v 10 hodin jsou naše děti na zahradě. A v 10 hodin, když některé děti nějakým směrem běží, tak běží i tohle dítě. A když se zastaví, tak se zastaví. A okamžitě mu ukážou, na co si hrají nebo co dělají. Takže víme, že nikdy není dobré ten první den přijít ráno, kdy vlastně je nějaká řízená činnost nebo rituál, kdy to dítě jakoby nerozumí a cítí se odstrčený, protože ty ostatní děti už vědí, co ten den nastane. Takže nejlepší je příchod v 10 hodin přímo na zahradu mateřské školy. A to doporučuji každému. Děti si vlastně pohrají, naše děti odchází na oběd a my procházíme vlastně s maminkou a s dítětem školku. Ukážeme jim ostatní třídy, ukážeme jim, kde je kuchyň, kde je tělocvična, kde budou jíst a vracíme se vlastně přes poslední třídou, je ta třída, která ho přijímá. To znamená, že vlastně v té třídě se trvá, ale vlastně české děti v tu chvíli dojídají, myjí si ruce a není tam takový hukot, jakoby co se týče hraček a hraní. Tudíž vlastně je tam klidnější režim a on se má možnost, jakoby nevrhnou se na něj všichni. A tak je to v takový klidnější formě. A vlastně, když děti uléhají, aby vlastně i zase dítě, který je integrovan, to vidělo, jak se u nás spinká a jak se čte ta pohádka, tak tam chvilinku s rodičema zdou a pak teprve odcházejí. Co dělat, když do mateřské školy přichází dítě v psychické nepohodě?
jako já ředitelka, jak se k tomu stavím, je to, že vlastně vždycky využijeme nějakého asistenta a na tu třídu ten den převelíme vlastně nějakou další sílu. I kdyby to, já tady vlastně naše provozní pracovnice, jsou zároveň chůvami ve školní, pro děti předškolního věku. To jsme vlastně, jakoby, jsem se tak jako vymohla jako paní učitelka, že si tohle dostudují. Tudíž vlastně i tam třeba převelím, když nejsou učitelky, jsou nemocné, převelím tam tuhle tu provozní pracovnici a je tam s tím dítětem a je tam k ruce. Tudíž vlastně vždycky ten režim té školky se trošičku přestaví. Protože vlastně české děti už ten rytmus mají, ví jak, a vlastně ty, i ty provozní zaměstnance, i ty paní učitelky všechny znají. Ale tohle to dítě ne. Tudíž se jde vždycky věnovat ta paní učitelka na tu chvíli, protože té bude potom svěřen. A vlastně ty ostatní lidé, zaměstnanci mateřské školy pomáhají vlastně s tou skupinou, která už to tady bravurně zvládá. Výuka a osvojování češtiny v mateřské škole Větrná. Děti, které vlastně se začínají učit česky, adaptují se, tak se vždycky adaptují pomocí kamarádů. Každé dítě je zvídavé, každé zajímá hračka a když si ji potřebují půjčit anebo ji chtějí, tak si opravdu říct, jakoby chtějí a umí. A naše české děti ty opakují ty slova dokola, takže tam bych řekla, že to je takovou jakoby úplně plynulou formou. A co se týče maminek, tak ty, které dnes s námi zůstávají na klubu, tak tam vlastně s nima zkoušíme nějaké fráze. Ale je teda pravda, že všechny maminky hned třeba 4 dny po příchodu byla první otázka, kam můžou chodit na kurzy češtiny. Takže je vidět, že i oni mají velký zájem. A tudíž, pokud má zájem rodič, má automaticky zájem i to dítě. A pak teda zkušenost je, jak jsem mluvila o té holčičce, tak ta maminku stále opravuje. Tak to je takové pěkné slyšet. K výuce češtiny jako hodin, že bychom ty děti vlastně jakoby někde soustředovali, jsme ještě nepřistoupili. Máme teda jako v plánu, máme tady vlastně i koordinátora, který tohle dělá. Zatím vlastně naše paní zástupkyně je tím koordinátorem, obchází ty třídy, protože jsme zjistili, že teď úplně není dobré ty děti ze těch tříd převádět do nějakého dalšího prostoru. Zatím ta psychika je tak jakoby na hraně, že spíš se snažíme, aby to přišlo tou plynulou formou. To znamená, ona opravdu každý den, protože tím koordinátorem je, obchází všechny ty třídy, kde už ty děti jsou a vlastně s těma dětma tam chvíli je. Pozeptá se, řekne česky a tak. A vlastně v tohle to bychom na to chtěli naskočit v dalších měsících, až budeme vědět, že ty děti jsou, jakoby, že to zvládnou. Adaptační proces v mateřské škole Větrná u nově příchozích dětí z Ukrajiny. Adaptační proces dětí, kteří nastupují do mateřské školy, v podstatě probíhá v rámci běžného provozu školky. Děti jsou začleněny do jednotlivých tříd a učitelky jsou jim vlastně každodenně k dispozici. Dbáme na to, aby vlastně konkrétně u toho nového dítěte byla učitelka vlastně neustále k dispozici. Jazykovou bariéru v podstatě řešíme tím způsobem, že já teda mám výhodu u nás na třídě, že trošičku mluvím rusky, takže ta komunikace s těma dětma je mnohem snazší. Připravili jsme vlastně i děti, které do té třídy do té doby chodili. Vysvětlili jsme jim, že děti jsou z jiné země, že mluví jiným jazykem, že jim nerozumí. Takže v tomhletom vlastně smyslu jsme vlastně připravili i ostatní děti. Adaptace v podstatě záleží i na osobnosti toho dítěte. Pokud je trošku submisivnější, je tam ta adaptace mnohem složitější. Pokud je to dítě, který je komunikativní, který je verbálně vybavený, je adaptace trošku snazší. Snažíme se jich v podstatě vůbec na nic neptat, brát je jako děti, kteří chodí do té třídy už další dobu a je to individuální práce s každým dítětem. Při adaptaci dětí v podstatě vlastně spolupracují všichni zaměstnanci, jak provozní pracovnice, tak chůvy, tak asistenti pedagoga. V podstatě celý kolektiv se věnuje nově příchozím dětem a pomáhá jim, seznamuje je s provozem, seznamuje je vlastně s celým tím denním řádem a jsme jim neustále k dispozici. V podstatě bych asi vyzdvihla to, že konkrétně třeba na mé třídě máme vlastně 3 děvčátka z Ukrajiny, z toho jedna dívenka přišla už před 2 lety, takže tam ta adaptace probíhala tak nějak jako bez nějaké rychlosti, bez nějakého stresu a pomohla nám vlastně při příchodu děvčátek, které přišly teď vlastně v rámci této krize, tak nám pomohla i s tou jazykovou bariérou, to znamená, že ta adaptace pro ty děvčata, které byly u nás na třídě, byla mnohem snazší, jenom díky tomu, že tam vlastně nebyla žádná jazyková bariéra mezi těmito dívkami.
V podstatě v rámci adaptace dětí s odlišným mateřským jazykem máme tu zkušenost, že úplně nejlepší je brát ty děti tak, jako bereme děti z České republiky a v podstatě jim jenom zprostředkovat tu jazykovou vybavenost učitelek a vlastně nějakým způsobem s nima vlastně zajistit komunikaci. To je všechno, protože jinak je opravdu bereme jako jakýkoliv jiný děti. Líbí si tady v této školce? Jo. Co ti nrajce zdi? Co tě to baví dělat? Hrát si. Abo co ty lubíš ubrat? S čím? S autíčky. Máš tady hodně kamarádů? Kamarádi s tady s někým? Jo. No rozkaže. Mám taky něco jiného řekne. Já nevím. Jak tě zavu? Jak se jmenuješ? Nikita. A kolik tě let? Odkud odkud jsi? Šest. Z Ukrajiny. A odkud z Ukrajiny? Donbass. Donbass.